Dobrý den, mé jméno je Barbora Heroldová a vítám vás ve Valašském Meziříčí, konkrétně v Binině. Dovolte mi provést vás na dvoupodlažním, velmi prostorným rodinným domem po rekonstrukci, který je navíc obklopený rozlehlou zahradou. V přízemí se nachází obývací pokoj s krbem, kuchyně s vestavěnými spotřebiči, dvě koupelny s podlahovým vytápěním, samostatná toaleta, druhý obývací pokoj s jídelnou, a ještě jeden neprůchozí pokoj. V patře, do kterého se můžete dostat schodištěm z chodby či z kuchyně, najdeme hned 4 neprůchozí pokoje, přičemž jeden z nich disponuje samostatnou šatnou a toaletou. Na patře dále najdeme průchozí pokoj s krbem a koupelnu, ve které je umístěna sauna. Na zahradě o rozloze 1127 metrů čtverečních už je vystavený krytý bazén, nová pergola a vzadu za domem jsou 2 zděná parkovací stání. Bytek už je na vaší fantazii. Samotná lokalita úpatí Moravskoslezských Beskyd zajistí bydlení v krásném a klidném prostředí. Zároveň i díky MHD máte veškerou občanskou vybavenost a množství pracovních i volnočasových příležitostí na dosah během pár minut. Pokud vás tato nabídka zaujala, tak mě neváhejte kontaktovat. Budu se moc těšit na setkání s vámi.